Když půjdeš, tak oni pak to zbanou. Oni jo. Hotový. Jazyky až na vestě oba dva. To je porno, nebo co to tady je? Porno psů, vole. Jej se, Alexej, hryzou. Kdyby tady nepřitlačil, abych to chtěla vidět. A že ten velký se nechá. A je mu to jedno. Honzo, Peťo, ty jste si měli tak rádi s brachou? Nejvíc. Já vím, velký tu mazernou. Jej se. Už ho hládí, vole. Ale on ho tež otravoval, ten velký. Jo, kdyby mi navzájem jeden takovou